Bude to pro Dana fotografa, tady je přízněsto, který je profesionální fotograf a fotí vaše krásné obličeje, já si tě říct postavně, ale vás všechny. A tady krásné prostředí, které dneska probíhá, vůbec se tam neděle je úžasná, největší svátek v roce vůbec. Takže pro něho, pro Dana, přání bylo Metallica, Nothing Matters. Chceš tančit?